Strana 53, cvičení 2. Přečteme si zadání. Pomocí tečkovaného papíru vypočítejte obsah trojúhelníků. V úloze A je to trojúhelník O, P, S. Tak, nejdříve doplním na obdelník. Jak? Takhle, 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 takhle. No, ale já si ten obdelník rozdělím takhle ještě na dva, aby se mi to lépe počítalo a zvlášť vypočítám tenhle ten červený obdelník, obsah jeho a potom ještě tenhle modrý. Tak, ano, výborně, takže nejdřív ten červený, obsah toho červeného obdélníku. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6 cm krát 1 cm a to se rovná 6 cm čtverečních. Podívám se na ten modrý, takže ten je vlastně to samé. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano, 6 cm, krát 1 cm, rovná se 6 cm čtverečních. Jenže my nepočítáme u ten obdelník, ale my chceme tyhle ty trojúhelníkové části. Takže ta červená to je 6 cm čtverečních děleno dvěma, rovná se 3 cm čtverečné a ta modrá část, tak, to je 6 cm čtverečných, opět děleno dvěma a to se rovná také 3 cm čtverečné. No ale my chceme tenhle ten celý Trojúhelník OPS, čili to je ta červená část 3 cm čtverečné, plus ta modrá část, tady mi chybí dvojčíčka na čtverečný cm plus 3 cm čtverečné, takže obsah našeho trojuhelníku OPS rovná se 6 cm čtverečných. Tak, úloha B. Tak znovu. Doplníme na obdelník, ale pomůžeme si, když to rozdělíme na tenhle ten čtverec. A já to začnu zase barevně označovat na čtverec. Tak. A obdélník. Tak. A jdeme postupně vypočítat obsahy. Takže začneme tím čtvercem. 1, 2, 1, 2. 2 cm krát 2 cm, cm rovná se 4 Centimetry, ale pozor, abych tady, jako tady jsem zapomněl tu dvojčičku, to je důležitá, rovná se 4 cm čtverečné. Teď ta modrá část, doufám, že se mi to tady vejde. 1, 2, 3, 4 cm, 4 cm krát 1, 2, 2 cm rovná se 8 cm čtverečných. Tak, ale tohle byly obsahy těch, toho čtverce a obdelníku a my chceme jenom polovinu. Takže 4 cm čtverečné děleno dvěma rovná se 2 cm čtverečné. Teďka tady tuhle tu polovinu. 8 cm čtverečných děleno dvěma rovná se 4 cm čtverečné. No a nám jde o tenhle ten trojuhelník KLM, jeho obsah, čili to je součet té červené části, 2 cm čtverečné, plus ta modrá část 4 cm čtverečné, takže obsah trojuhelníku KLM rovná se 6 cm čtverečných. Tak a pro jistotu se podíváme na řešení. Tak ano, 6 cm čtverečných, 6 cm čtverečných. Snad jste to pochopili, snažil jsem se to i ukázat barevně, no ale nejlíp to dokážete, že jste to pochopili, když to vypočítáte úplně sami.